Příprava podkladu pro většinu dekorativních omítek se zakončuje základním nátěrem, který se nejlépe nanáší válečkem nebo štětcem. Lze tak docílit stejnoměrné savosti podkladu, zlepšení adheze, zvýšení vodoodpudivosti, navázání prachových částic a podbarvení podkladu, což je zvlášť důležité při práci s drásanou omítkou. Informace o tom, který základní nátěr je nejvhodnější pro určitý druh dekorativní omítky, respektive určitý druh podkladu, najdete v návodu na obalu a v technickém listu daného výrobku. Na nejběžnějších podkladech, základních omítkách, tepelně izolačních systémů a vápenocementových omítkách se pro pastovité omítky doporučuje univerzální základní nátěr Unigrund. Dál lze použít také vodou ředěný Jubosil F pro silikonové omítky a Jubosil FX nebo Jubosil GX pro silikátové omítky. Pro dekorativní akrylátové omítky se jako základní nátěr může použít i vodou ředěný Acrylcolor. Barevný odstín základního nátěru má být co nejbližší odstínu vrchní dekorativní omítky. Z hlediska pracovních podmínek jsou nejnáročnější silikátové a minerální dekorativní omítky, zejména tónované, které jsou citlivé hlavně na dlouhotrvající schnutí při nízkých teplotách a vysoké relativní vlhkosti vzduchu. Zvláštní pozornost u silikátových omítek musí být věnována také podkladu, který musí být zcela suchý, aby na povrchu fasády nedocházelo ke vzniku skvrn. Pokud dekorativní omítku aplikujete na fasádu, je potřeba chránit ji před větrem a sluncem pomocí závěsů. Za deště, mlhy nebo silného větru je nutno práci přerušit. Na snímku vidíme, jaký vliv na povrchovou teplotu podkladu má jeho barva, a to zda je stěna, na níž se pracuje, vystavená přímému slunečnímu záření, nebo je ve stínu, případně je chráněná fasádními závěsy. Pokud nepoužijete závěsy, vždy dekorativní omítku aplikujte na zastíněných plochách. Aplikace dekorativní omítky na velké, především vysoké plochy je náročná práce, kterou může podstatně usnadnit rozdělení těchto ploch na menší. Rozdělení fasádní plochy linkami tak umožňuje zpracovávat každou jednotlivou menší část fasády nezávisle na ostatních. Fasádní plochy mohou být od sebe odděleny drážkami, maltovými rámy, ozdobnými římsami a lištami, čímž se často dá předejít neestetickému napojení omítky v místě podlahy lešení, ale skrýjí se obvykle i výraznější nedostatky v rovinnosti, kterým se ani při největší pečlivosti na velkých plochách nelze zcela vyhnout. Hladkými pruhy nebo ozdobnými lištami a fasádními prvky si často můžete pomoci při provádění rohů, koutů a ostění, zejména pokud je použita hrubší omítka, z níž ostré hrany prakticky není možné vytvořit, nebo pokud tato místa nejsou dostupná pro nářadí, kterým omítku nanášíme a strukturujeme.